Shake it up. You feel me? No cash on me. Swipe for a million. Takže máme tady další YouTube videjko, jsme tady s panem Ginger. Tam nahoře Jumi s Evženem někde už nás drhli a za kamerou pan Plesník. A dneska jdeme na Pustevny, pak Radhošť a zítra jdeme do Karviné, takže zatím zdar. Jo! Fight in the Radhošť. Go! Motherfucker, I've been mortified, 45, feeling like a Mordecai. I ain't regular, feel like Jordan wearing 45. Traumatized, victimized, seen some of my niggas die. Knock you off a base with a bat when them niggas slide. Homicide, genocide, televised, emphasize, perpetuating. Off! Máme tady Evžen Bufet. Výbavička skauta. Výbavička. I tak to pálí jak cip. Máme tady taste test beskydského sněhu. Dávám tomu solidních 9,5 z 10. Oši, vy to vůbec neumíte, musíte takhle. Hnusné je to. Jako mango. Jak hodnotíš? Radši mango. Jako dobrá, stá ta voda. Ty dáváš kolik věci? 0! Takže Mirek, lehká zastávka. Teďkom zase jsme nic natočili, byla taková nudná pasáž jenom po cestičce. Dobrý den, pane. Nevíte kudy? Jako nahoru na Pustevny? Ano, nahoru. Jo, tak určitě tam dolů Tudy? bys. Ano. Tudy. Jo, ano. Tudy, dobré, tudy. Krása. Už tam skoro budem, chybí nám kousíček. Takže to bude krásné to je. Pan Bufet! Ukažte nám chladící metodu čaje, prosím. Yes, tak. Teďka to chci mít víc tepla. Já jsem teď. Máme. Dívej. Prvně zamává, že pak vidíš koulí. Skoro. Tady odsaď to půjde. Počkej, to ještě trefím. Skoro. Jsme tady před restaurací, mají tam bohužel plno. Ale musíte vybrat jaké boby, jak no. Jaké berem, Vojto? To je růžové, bych dal. Ty vyznáte 4 růžové. Tak berem? Yes. A poslední do toho Jumiho. Jumi! Takže máme tady polívčičky hezky, česnečky, tady 2 bagetky. Pane Vin Gurman. Tell me what could be done. You know you like it, but it drives you insane. You know you like it, but it drives you insane. You know you like it, but you're scared of the shame. What you want, what you gonna do? You know you like it, but it drives you insane. Only because you know that you wanna feel the same. You know you like it, but it drives you insane. What you want, what you Takže máme tady další cinematic záběry. If you wanna train me like an animal, better keep your eye on my every move. There's no need to be so damn cruel. Baby, you got nothing to Takže čus, minulý týden jsme s klukama byli na horách, teďka jsme tady v Novém Jičíně v parku. A pojezdíme, ať to není jenom video z hor, ať tam mají trošku ježdění, takže co chceš vidět, Štěpo? Já chci vidět Želva Buttercup. Želva Buttercup. Želva Buttercup, prosím pěkně.
Takže teď máme Torinuse, pana kameramana. Tady máte někde jeho Instagram a pojď nám taky watercup do serky hezky. No, takže teď jsme se domluvili s Torinusem, že půjdeme dát brief flip na každé překážce, co je tu v parku. Takže začneme přímo tady u toho a dáme si hezky 3 in a pak dáme taky I count money when I'm bored. Watch the money hit the floor. Make it rain, make it pour. In my house don't need no tour. It's just Míra tady jde sebevražedný oddíl, v tomhletom jde Brieflip. It's just me and the Takže máme tady Michala Svanovského. Zdar. No, takže dneska jsem si konečně slepil asi 300 nálepek, z ten můj helmet, bylo to celé scootering. Už to je krásně zase jenom černé, tak jak to bývalo. Wow. Takže Tak dáme nějaké tričky. dám si přát. yeah. It's just me and the fam. Yeah, I love you so. Yeah, I love you so. Takže Mireček se rozhodl jít něco jiného než rewindy a půjde bar. A dal to na druhý pokus, cože? Ale neumí brieflip. Tak to není vůbec parkáč. Ale já ho umím flat. Ale... A vidíte, že i parker může umět street. Je to Takže tak. nás nepodcenujte, já umím i street. Máme tady skuterček s Michalem. No, takže máme tady gripy z cyklostop od Prašivky. Nejlepší ceny, ale jsou oježděný, chtěl by to nové. Koncovky Native. Ten asi ty dvojky ze scooteringu, bo jsem tam měl kupon, bo mi reklamovali desku, už mi stepla. Ethic Self objímka ze Skoochopu, nejlepší. Samozřejmě. Srdíčku. Headset, nevím. Ten už mám nějak, myslím z první koloběžky. Nějaký ten páteček to má, no. Jaký ten wannabe. Modrá Apex deska od Robča podtržítko A, Instagram, běžte ho sledovat. Nejlepší scootering rider. Ethic Legion 2 vidlice ze Skoochopu, nejlepší. Diamond kolečka, bohužel ze scooteringu, nevím proč jsem se tam kupoval, ale co už. Zůstanek na hovno. A to je všechno. Grip tape nějaký wannabe. Takže tohle byl tady skuterček s Michalou Skutou. Berem další. Tady máme další, tady máme od Mirka Prašivky koloběžku. Začneme se od gripu, Ody gripy. Asi cykloshop Prašivka Yes. Musí podporovat svou rodinu. Core half bar z řídítka. Jasně, že ze Skoochopu, je mi to úplně jasné. Duhová, takže je to buzna. Taky ze Skoochopu. Je mi to jasný. Co to tady máme? Apex 5Y deska. To je, myslím, z Dánska, myslím. Dánska, takže shoutout Dánu. Ethic Merové 3. Ethic Merové 3. To je Gizmanie, bych řekl. Samozřejmě z Gizmanie černá, jako já. Potom duhové Honeycory, aby mu to mečovalo s duhovou tu silvkou. A ty budou taky z Gizmanie, bych řekl, jasně. Kýve, A tady vzadu mám černý honeycore, protože ten duhový jsem prostě... No, je to prostě parkový, rewindový rider a kus to je gumy. to prostě A tady je custom tilt grip tape. Shoutout Mirkovému Shoutout bráchovi. mému bratrovi, který tady udělal těžký custom tady. A takže jdeme na další skuterček. To je mám hotovo, takže zdar. A tady další. Takže tady máme setup od Torka. Tady má jeho ego, bych šel sledovat všichni. Jo. Takže jsme od řídítek, co to tady máme. Jaké Rideo, co máme? Ody gripy, samozřejmě z Cycloshop Prašivka, je mi to úplně jasný, od několik dinu. Co tady máme za ovínku? To blunt, černá, nevím odkud. Asi ze Skoochopu, dejme tomu. Tady máme Ethic Pandemonium V2 boxset od Figálkise. Shoutout Figimu, ale už nejezdí sice. Bohužel, ale byl to frér. Ale byl to frér, teďka dělá beaty, takže mu běžte dát follow na IG, tady vám ho Mireček hodí.
Co tady máme za vidlici? To je blanta pro Dejňáka. Nějaká blunt pro děti Nějaká blunt pro děti vidlice? Ale no. Nebo to bohužel stojí. Ze Skučopu samozřejmě. No přesně tak, ze Skučopu. Co to tady má za kolečka? Neznám. JP Samurai. JP Samurai kolečka na obou stranách, velmi crazy. Černý, samozřejmě ze Skučopu, mi to jasný. A custom ještě deska po Figim, byla původně stříbrná, ale tady Mireček. Udělali jsme tady černá custom, růžová. tady máme, počkej. Tady je Torek a tady je od Mirečka custom. A tady jenom pro ty, co ví, secret srdíčko, jo, pro ty, co ví. A ukaž tvoje bublinky slavné, on to má bublinky slavné. No, to je moje ego Jo, tady dejte follow, ukaž. a tady jsou moje bublinky. Wow. A dolary od Míry. Dolary, bacha na to. Já jsem dolar Prince Pasulu, mě dělám poděl gradu. Za mě koně. 50 na kapse nový Jordan.